Maybe if the stars align, maybe if our worlds collide, maybe on the dark side we could be together, be together. Maybe in a million miles, on a highway through the skies, someday, somewhere be together. OK, takže já vás zdravím lidi, vítejte u dalšího videa a dneska jsme na serveru Vplay a dneska se hraje minihru nazveme Bed Wars a je tady se mnou Haspy. Čus. OK, a my se uvidíme ve hře. Just a rebel on your own on a bed trip. Právě nám začala hra, hrajeme mapu Mushroom, což je hodně nejlepší mapa. Nevím, co jsem to řekl, ale je to nejlepší mapa prostě. Víš, co se mi právě stalo? Ne. Já jsem normálně zabugoval Minecraft. Mně to samo chodí bez toho, aby som držal VSD. Zmáčkni znova V. Lol, to ako jsem spravil? No, zmáčknu si V a zastavil se. To už se mi několikrát stalo, krát se shiftem. To se ti zabugovala spíš klávesnice než Minecraft. Mně už se to stalo několikrát. Já jdu rovnou na střed, tam už týpek je, jo. Tak prej nejdu na střed. Já bych to doskočila a potom ne zpátky, takže si jdu pro nový bloky. A rovnou si nakoupím i nějaký ty věci. A jinak, zastávaná je postel. Takže chill. Jo, tak super, tak to máme vyhraný. Tak už mám nějaký ty věci. A já si jdem koupit teraz momentálně. OK. Parkour. Jo. Jdem za tebou. Jdeš si na středě, ne? Jsem na středu, no. OK, tak pojďme. Jdeme. Pozor, zelený. Ej, ty do koho jdeš? Buď dobrý, kámo. Ping. Ty vole, pojď sem. O, zabil jsem ho. Mám docela málo, mi tam ten už hodně ubral. Dalšího jsem ti vyžral. No. Sorry. Dík moc, ale já mám 3 jabka, jo. Takže já s tím moc neudělám, s těma zelenýma. Ej. Nevadí. Pohoda. Zezadu to si děláš? Kdo mě zabil zezadu? Jaká svině? Henry. Ne, moje Iron. Podělíme se, hej, 50-50. Tu máš. 6 jich tam bylo. Jo, 3 přesně potřebuju. Čekaj. Chestplate a meč. A jdeme, no. Pojďme. Jo, já si dokoupím nějaký ty kraviny. OK, no, pojďme. Teda. Dobrý, no, tak mě ještě chybí trochu ironu. Tak jdem zatiaľ trochu pošefiť na start, si myslím, že by som mohol. Jo. Čo? Čo tu robíš? Bloky. A je to. Tak já už jsem ready. Green. Alebo red, pojď red. On má knok backsticku. Tak ke komu? Red. Mizni, nice. Red jsou tady. Pojď rychle dones. Jo, tady po mně jde Henry. Já jsem u nich. Pomsta bude má. Já jsem u nich. Já taky. Počkej, jdem ničit postel, hej? Jo, běž. Jo, aha, tak tady já to budu tady killit. Pozor, je nahoře, myslím, jeden. Ne. Jo, aha, mám to asi. Já jsem se tam zastavil. OK, ryb, může jich zabít. Pozor, je tady u nás ještě jeden. Tady ten green. Já jsem spadl. Já jsem se zase šmíkl, ty kokos. Zabil jsem ho, yes. No, nice, tak mám já pro jsem... tebe nějaký irony, ale. OK, kdyby som bol akože rád, no. Keby si mi dal ty irons, no. Irons? Jo, mám pro tebe ale 5 nice. irons. Vypli sme ich.
Já vím. 5 euro, no? Jo. To je husté, pozeraj na to, áno. Pozeraj na tú hubu. Nie. Aha. Počkaj, mne ešte jeden chýba, aby som mal ten Protection 4. A budem z toho neskutočne rád, kým ja... Poď, Zor, ide k tam, prosím, helpa. Jo, už, tak zdrhej. Nie, ja sa opracujem. No, on má knockback sticku, to nechoj tam. Já vím. Díky, kámo, zachránil jsi mě. Ja? Ne, on je od Pink ještě víc k nám. Počkaj, takže si prežil. No, díťo. OK. Právě ti mě zachránil. A já mám luk, takže já ti jdu pošéfit. Jdu ti pošéfit tvojí mámu, pozor. Asi niekam. Kráso, tak tohle bylo hodně lucky. Jak to schodil, tak on letěl ještě na mě. A už jsem myslel, že mě trefí. Už je iba jeden blue ináč. Jo? Tak jdeme. Ja sa k nemu stavám. On má? Jo, nemá, dobrý. Já jsem myslel, že má anti-knockback. Jsem já si všiml. On má dobrý ping. Hej, všimol som si. Ja idem si. Ani hit. Ja som zničil do postele už, nice. Tak GG, vyhráli jsme. GG. GG. OK, takže já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, zanechte like, po případě odběr. Kanál tohohle Haspyho máte v popisku videa a já se s vámi loučím a čus. Čus. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's